emoce, týmovost, sportovní nadšení a především zábava spojená s pohybem. O tom je veslování na trenažérech přímo v hodinách tělesné výchovy na druhých stupních základních škol, gymnáziích a středních školách. V říjnu odstartoval další ročník školní ligy projektu Česko vesluje a navázal na úspěšné předchozí ročníky. V říjnu také vyrazil tým projektu Česko vesluje za studenty do Nového Boru, Rumburku a Varnsdorfu. Dnes jsme měli výjimečnou možnost potkat se jak s žáky, které Česko vesluje znají už dlouhodobě, kteří s náma jeli v loni, a znova se jich zeptat na to, co je baví. Většinou je zajímavé, že nám odpovídají stejně, že je baví ta týmová spolupráce, že baví, že se závodí všichni spolu, ne každý za sebe. A zároveň jsme potkali děti, které ještě nikdy veslování na trenažeru nezažili. Seděli na trenažeru dnes s námi poprvé a ty odpovědi jsou dost podobné. Baví je, že závodí spolu, že závodí se svými nejlepšími kamarády a všechny do jednoho to doporučí ostatním dětem z jiných škol. Vůbec jsme tohle nečekali, jsme úplně mile překvapení, jsem rád, že se zapojila úplně celá škola do tohle projektu a fakt bych to zhodnotil, fakt velký překvapení. Zapojila se vlastně celá škola, vlastně celý druhý stupeň, když jsme v loni získali vlastně dva veslařský trenažery, který máme od paní ředitelky zakoupený, tak vlastně od 6. až 9. třídy pořád v každý hodině většinou jsme jezdili a děti to bavilo a super. V Novém Boru v základní škole U lesa a Rumburském gymnáziu se předávaly poháry za jarní kolo školní ligy pro střední a základní školu s nejvyšším počtem bodů. Předány byly i plakety, které žáci vyhrávali během finálové regaty, která se uskutečnila v září na zahájení mistrovství světa ve veslování v Račicích. Na základní škole východní ve Varnsdorfu pak byla oficiálně odstartovaná školní liga 2022-2023. Jsem ráda, že jsme se jako škola zapojili do tohohle projektu, protože vlastně pro některé děti je to novinka, nová věc a mám z toho radost, protože to děti baví a jsou nadšený, jakmile se řeknou trenažery veslařský, tak všichni jsou nadšený a těší se víc o to na tělocvik. Bylo to úžasný a moc jsem si to užila, hlavně s mýma skoro nejlepšíma kamarádama. Bylo to moc fajn a moje pocity byly fakt jako dobrý, líbilo se mi tam. Určitě to zkuste, je to zábava, je to sranda. Školní liga funguje tak, že jsou vypsaná 4 kola rozvržená do celého školního roku. Soutěží ideálně 4členné týmy, štafety. A ty nejlepší výsledky poté učitele zadávají do online systému. Školy, které nemají vlastní trenažéry, mohou využít možnost krátkodobé zápůjčky pro nájmu nebo se mohou obrátit na koordinátory projektu v případě zájmu o pořízení vlastního trenažéru. Pokud máte zájem se zapojit do školní ligy, stačí kontaktovat koordinátory projektu na facebookových stránkách Česko vesluje nebo e-mailem na adrese info@českovesluje.cz. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.